Zkouška sirén. Zkouška sirén. Za několik minut proběhne zkouška sirén. Zkouška sirén. Zkouška sirén. Zkouška sirén. Když mocní nehrají s veřejností fér, bráníme jí. Většina veřejnosti nemá čas a peníze věnovat se roky nějaké kauze ve veřejném zájmu s nejistým výsledkem. Proto je tu kverulant, který se do toho pouští už od roku 2009. Podívejte se na naše výsledky. Jako sirény vyjadřuje nějaké nebezpečí. A my to nebezpečí vidíme ve dvou hlavních věcech. Jsou to zkorumpovaní politici a rozežraní úředníci. Bez peněz se s nimi ale bojovat nedá. Staňte se naším pravidelným dárcem.